Jsme zpět, máme tady vyhladovanou našeho spina a Rakus do něho jde právě teďka solit granule a primity. Kdo mi to tam řeže do té klávesnice, kluci? Tak pojď, haš to tam. To je dobré. Kámo, to nevím, jestli to... Kolik je těch granulí? 20, 19. Ještě jo. To nevím, kámo, jestli se zvedne na první dobrou. Jaj. A? Možná? Je. Myslíš? Pojď, kámo, pojď. Je tam. Super, 102. Tak. Pustil se ptáčka. Já vím, vím, vím. Počkej, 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 já písknu. Hele, vemeš mě ho na follow, to Freju domů. Yeah. Dobře, já s ním odběhnu. Tak, a my si teďka dáme cestu domů a nachystáme tady na pářící proces našu novou krásku a toho našeho karambita a hnedka uvidíme, co se nám poštěstí. Já tady po cestě ještě zkusím něco pozabíjet, aby jsme dostali nějaký ten level. Tak, mrkneme na to, protože každý level bude dobrý. Tak, šup, paráda. Jeden level na světě. Tak dál. Tak pojď. Ty zmetci. Jak jsou nebezpeční, člověče, stegáči tady. Tak. Dobře. Všecko to zabijem, muchy taky. Všecko dolů. Šup. Tak. A do čeho jí to potom mám dávat? Do HPček? Do čeho, jak chceš. Dobře, dobře. Tak, chvilku počkáme, ať má staminu. Tak, F-ko, do HPček jeden. Už měla dva levely. Takže to bude taky tak 127, si myslím. Jestli se zadaří. Tady po cestě ještě něco pozabijím. Máš tu 80 brantou. Spino je tady. Ukaž, jaký je to level. Ačkej si. 8, no tak. Ty jdeš dolů, kámo. Tak, tam je nějaký Karno. Tak pojďme toho Karna, to totiž vypadá, že bude nějaký větší level. Tak, aby jsme dostali pořádnou porcičku, aby to mimino stálo za to. Jinak jsem strašně zvědavej, jakou bude mít barvu. A kluci, mezi tím, co já jsem tady marně bojoval s vyhladověním tady spina, tak ještě nechali vylíhnout malýho ankyláča. Takže na to se podíváme, jak to vypadá. Tak, další level. Tady je ten ankylo, načatej. Tak ho drazíme. Super. Tak a běžíme dál. Nebo teda běžíme, tak ještě ji to dáme zase do heltu. Super. Super, super, takových 110 by mohla, to bude mít určitě, jak 111, 115 možná by bylo fajn, kdyby se nám podařilo doběhnout s tím domů za čerstva. Tak, my to sedlo na toho spina máme jenom jedno, že? Protože zatím jsme měli, ty vole, tady je Karnu. Tak co, vydáme se Karno stezkou. Oni tam nehání to paracetárium, mohli bychom asi. Stejně půjdeme po této straně, protože a tam pak mají vlastně ti kluci postavenou tu bejsku, tak aby jsme se tam někde nezamotali zbytečně. Tak pojď. Pojď karnáčku. Ty brďo, ty budeš něco většího, co ty seš? 46. Tak, další level na světě.
Tak. Kolik máš už, holka? 105 už je. Takže damage. A jedeme dál. Tak, tady další karnáč. Pojď, kousni ho. Kousni ho. Já vím čo. To byla 29. Takže další level. Tak, a jdeme. Šup, šup, šup. Pěkně vodou, ale tady není ta hluboká, takže... Alfa Raptor. Kde? Pod tou horou. Jak je hotel skalka. Jo, tak to tam asi to zabije. Tak mohl by si zabrat 49. A jakože bych tam vzal toho spina, jo? Je. A ten hotel skalka, to je kde? To je tam někde pod náma, nebo? S radnicou ti asi moc nepomůžu, že? To je na té sobce? Ne. Ne, to je tam, jak se spajou ty rieky. Ne, ještě. No. Nahora. Nad tým. Jo. Tak já tam teďka budu kousek, nebo kousek, běžím tam, no, takže až budu to, jo, já vím už, asi, tam vlastně když jdeš, jsi na TT, když jdeš tou vodou, tak je to ta, že jo, po pravý straně, když jdeš, nebo po levý straně, když jdeš zpátky k základně, že jo? Jo. Dobrá, dobrá, tak já tam zkusím nějak se dostat. Tak se držku těch dál, tak... Takže ho bude mít na čutího, nebo před smrtí těsný, tak přijď tam blíž. Tak vydržte, tam je nějaký spino, koliká to je to level. Ten je stříbrný, tady ten, to si musím zapamatovat, tady tohleto místo. Nějaký raptor černý, kolikátka je dvojka, pff. Tak to zdarec. Tak. A kde je hned pod tím, nebo někde? Je pod horou, pane. A u té řeky nebo někde jinde? Ještě dále, jak je ten vodopad, tak potom odtěl půjdeš hore. Jo. Vodopadu. Dobrá, dobrá, to bych možná mohl trefit. Tak snažím se jít tady vodou, protože to nám pak nepadá stamina, když jdeme hlubokou vodou. Ale zatím to teda moc nevypadá. Já ti řeknu, až budu u těch spojení těch dvou řek. Jo. Tak. Ještě i tady hodím, dáme jí to do HPček, tak už má 5300 HP. Spinouška. Tak, šup, rozvěk ty nohy. Rozkmité to. Tak, letíme, letíme. Tady to vypadá, že bude hluboká voda. Tak, tady je nějaký raptořisko, takže to tady se smažíme na první dobro. A je to. Pojď, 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 tady by mohla být hluboká voda, tady by mohlo i plavat. Jo, jo, je tak. Šup. Tak, to je on čo. Co tam děláte, kdo s mikrofonem, borci? Nějak to divně křupe. A ticho. Tak, tady to nebude. Tak hele, jsem u toho soutoku těch řek. Ještě pojď. Pod jakoby směrem domů, jo? Ano, ano. Dobře, dobře. Tam teď uvidíš vodopad na pravé straně. Jo. Dobře, dobře. Jako je pravda, že nějaký levílek by se asi hodil tady slečně. Eunemidy. Tak tady nějaký spino. Počkej, podíváme se, ať tady máme ten spawn, ať víme, kolikrát je to level. Kolik? Dva. Tyhle samý takový monstrózní levely tady. Tak jdeme, aspoň jsme si dobili staminu. Tak toho spina sejmem. Z toho bude taky nějaký level. Kam ty běžíš, ty Jarine? Pojď sem. Tak. Šup, a je po něm. Je. Tak, ještě Stego. To taky rozkvedláme tady. Super. Tak. A letím, letím.
Doufám, že mě tam nezabije nějaká tureta nebo něco. Tak, zastavíme na staminu. A dáme hnedka doma na pářeníčko a podíváme se, jak se nám vyprdne vejco. Šoupneme ho k té klimě a uvidíme, jestli na to máme dostatečné podmínky. A snad se nám podaří vyklubat malýho prcoška. Jinak samozřejmě pak se podíváme ještě na toho raptora, co tam máme. To už je taky nějaká doba. Tak. Zatím vodopád nevidím, ale myslím si, že už jsem blízko. Už slyšel také velké skály, hej? Teď jdu kolem ty velké skály, no. Tak tam budeš muset zabočit za něj dodává a půjdeš tak šikmo na tu skalu hore. Teď jsem byl, jak tam má ten týpek na tom vysunutým, na tom ostrovku má tu bejsku, tak tam jsem teďka prošel. Která? No tam, jak teď jsem u ty, jak mají ty turety, už teďka. Ta odbývá nějaká armí? Počkej, podívám se ti, mám daleko hled, takže se můžu mrknout. Počkej. Šup, kde to je? Tady. Oblivion Army, jasně, to je to velké. No to jsi daleko, ty jsi ten vodopad prešil. Fakt? Tak to je blbost, no. Ne, to jsem si nevšiml. Takže zpět, jo? A do toho kopce teda někam tam. Jo. Dobrá, dobrá. Jo, ten vodopád je totiž, myslím, tady. Já na mapě ho máš. Jo, jo. Dobrá, takže jdu tady do toho kopce, co je naproti, jo? Jo. Super. A když jdu do toho kopce, tak doprava nebo doleva? Z tvoje strany to půjdeš tak šikmo. No, ale šikmo doprava nebo doleva? Doprava. Teda když se vraceš. Vracím, vracím. Tak. Vydrž. A už jsem tady. Je tady paracetárium, je tady ten, je tady, jak se to jmenuje, ta opica velká. Tak to tady je. Čili to tady nejde vylíst teď. Dám ti suradnice. Ano. A neslyšel jsem? 35. Kolik? 38, 65. 8, 65. Jo, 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 tak to seš, jo, tak to vím už, kde jsi. To bych měl jít teďka, už bych měl jít dobře. Mám plnou staminu, takže tam bych měl na klid doběhnout. Tak. Je tam drop, že jo, na té hoře. Ani z druhé strany nevidíš drop spadený? Z druhé strany hory vidím. Modrý ještě padá. Jo, jo, jo. Ale já jsem na opačné straně. No, však já jsem taky na opačné straně, já to teďka jakoby jenom obíhám tam, víš? Že jsi říkal, že mám jít na šikmo, tak jdu na šikmo. Tak já jsem teďka, když ti řeknu podle GPSky, tak jsem 39,59. Takže bys mě měl za chvilku vidět. Kolik jsi to říkal? 65 zbyl? 66? No, 65. Tak já jsem na tom, už jsem skoro na kopci té hory. Ačkej, tak jsem kolik? 38,58 a teďka když půjdu tady... Ne, tak jdu naopak, počkej, takže na druhou stranu. Tak, 38, jdu dobře. A teď jenom dojdu na ten 65. Paráda. Takže za chvilku jsem u tebe. Jinak ta navigace je superová věc. Tak. Takhle, nulu, oddálit a letíme. Takže 38,65. To je spíš směrem k našemu domečku. Už ho vidím, tu alfu. Tak počkat, vidím v tebe. Ty jsi, to jsi taky lesík, se na ně pozeraš, ne?
Ne, vidím ho. Počkej, jestli je to ta stejná, člověče. Kolik má voda? Hned se zkusím kouknout. 8. No tak já mám tu 47. No počkej, já tu osmičku bych mohl dát, ne? Taky máš taky. Počkej, já ti řeknu. 5, 3 životy a 407 damage. Tak to dáš. Čím? 440 damage. Teď Nebo už. tři. A to dáš. Tak Tak jedině tak. už letím na něho, takže to se dozvíme velmi rychle. Jo, on padl dolů, ale tak to mám radost. Tak pojď, jo, je takový nějaký zakrvavený, takže ten by měl dostat haštung. Ukaž. Jo, dobrý, to bude dobrý. Tak, šup, pojď, kámo. Chcem z tebe levely. Jo, vypadá to, že dostává. Ale nevím, jestli jsou to jenom lagy nebo něco, ale furt se tak jako debilně vrací a ještě mi nedal ani hit. Dobrý, zabil jsem ho. Tak, ještě tady kočka, to taky dostane. Super. A běžím k tobě. Teď jsem... Je tady Rex ještě dole. Já už tě, ne, nevidím tě ještě. Teď jsem kousek od toho dropu, člověče. Řekl jsem ty souřadnice správně? 38, 65. Jo, Chybí tak tam jsem dropa čopada, hej. ještě kousek od tebe. Počkej. 30, teď jsem 35. Já jsem šel moc vysoko, 63. Tak na ten obelisk, modrý. Jo. Jsem 65, 35. No jo, počkej, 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 takže 65 a dolů bude, dolů by se mi to mělo zvedat, že? Je 35. Ne, to se mi zvedá to. Hergot 34, 30. Takže takhle, tudyk. Jo. Tudy 66, 35. A tady má jdu dobře. Tady lesem si to tady brodím. 66, 66, 36, 37. Už tě vidím. Jo. Pravo, hore. Pravo, hore, pojď. Jo. Ale ne úplně. Počkej, počkej, počkej. Vypnu chat, chtěl jsem vypnout chat, chtěl jsem schovat jenom tu. Tak. Na tu planinku takovou. Jo. Dobře. No, už to nevidím. Jo, myslím, že jsem tě zahlídl toho modrýho ptáka tvýho. Jo, tu si, stoj, Je. tiskni na Oroa. Počkej. Zabijeme tuto pečku. Tak už je po tobě. Jo, a to je na klid. Počkej, já se tady nebudu motat půl na vrch. No, to je vero. Dobrý, jiného. On si taky poradí, taky mu něco málo přidá. Ještě Tak. zabij. Tak toho můžeme zabít. No, dobrý. No, taky můžeme dát něco málo. Počkej, už ne? Už ne? Jo. Tak. Tak, je mrtvej. Vybereme ho. Tak, jsem zvědavý, kolik jsme dostali levelu. Takže, healthy, damage, damage, healthy, damage, A já damage, už mám level. stamina, stamina, healthy, stamina, stamina,
Tyhle, dobře jsme dostali. 122, jo. 121. No, kolik má? 124. No super. Tak. A teď teda rovnou domů, to je kam, to je tam kam letíš, ne? Je. Prosím tě, tak mě pískni na toho ptáka, on se do mě jinak bude bugovat. Jo, už letí. No, a ten pták taky určitě něco dostal, ne? Ten můj, když tam byl poblíž. Je. No, dobře. Dívejte, já to tady střihnu, my se dobelháme nějak domů a až budeme to dávat jakoby na vajíčka, tak se zase ozvu. Zatím čus. Zdarec, my jsme tady a začíná náš pokus o oplodnění, takže Eunemidy, jak je na tom? Já, jak se to celý třepe, když tady běhají ti a už je od něho, už to nemá, dívej. Tak jim dáme dovnitra. Vždyť jsem ti to říkal. To počkej, já ho vemu. A nebo aspoň nějak zaseknout, nebo něco. Počkej, já tam doběhnu. A oni, když na nich sedíš, tak nic, že? Je. Tak, jak to tady bylo, jak to tady bylo ty světla? 4 jedničky, že? 4 jedničky. Tak. Teraz je dobré. Bukli se do sebe. Tak vyzerá. Jo, takže nepovezem dovnitř, nebo co? Kde jsi s nima? Ne, ve vnitři. Jako v bejsce, jo? Je. Aha. Tak vydrž, letím tam. Jo, ty jsi tam zavřela, je dobrý, tak já zkusím to. Jo, vidím. Jak to vypadá? Vidím jenom, jak... Zatím dobré, no. Vidím, jak tam lítají srdíčka. Tak to má být. Tak zavřem tady ten náš zvěřinec. Potom musíš ho přitom držet. Takže vás se snaží tady někam odcestovat, Máňa. To on se jako líbe. Jo, a ona je kde? Je tady. Tak. Šup. Mladý diviatý zavrý oči. Bude se tady odehrávat milování. Ne, vidět, oni se ale perou. Jo. Oni se škádli ho jenom. Kočku jo. Tak jinak, milí diváci, pro vaši informaci je právě teďka 3:30 ráno. A tohle to bude opravdu už poslední střih a poslední počin. Protože... to tam hodíme k té klimatizaci a necháme to tam. To je nějakých 6-7 hodin, než se to nějakým způsobem do to. Potom naskože rychle na něho. Já počkej, já dám to, já dám vajíčko to, zkusím vzít. Dobra, tak teda. Ber ho, ber ho. Snažím se, já jsem naskočil, takže bacha. Máš ho? Ne, musíš ho otěhnout. Jsem zaseknutý ve stegáčích. Nevadí. Tak pojď. Už. Tak. Máme ho? Ne. Jak to? Už to nejde vzít. Už. Počkej, ty vole. To se třepe. Počkej, a může to vůbec jako odníst nebo něco? Jo, musíš. Počkej. A to ne, vůbec mi to nenabízí tu. Vypni ten lambering. Vypni. A ty vole, nevíš jak to? To nejde vzít? Musí. Co, a on to zaranil mě? No nejde, dívej. Hm?
tak nevadí, příště. Dobrá, dámy a páni, já se tady s vámi rozloučím, tady u oplodněného vajíčka, a zkusíme to nějakým způsobem tady vyřešit. A kdyby náhodou, tak se ještě vrátím, takže zatím, čus.